A musím říct, že jsem viděl hodně věcí, ale tohle jsem opravdu neviděl. Kamarádi Petrolheadi, já vás vítám u dalšího dílu a dneska za mnou není nic jiného než to, co jste dlouho očekávali, a to je projekt Multipla, Fiat Multipla pro Expla. Vy víte, že jsme postavili Explovi brouka, to je ta hezčí část jeho vozového parku, a pak jsme samozřejmě dle jeho přání upravili jeho daily caru Fiat Multipla. Musím upřímně říct, že když mi tehda Explo volal a říkal mi, hele, já bych chtěl hrozně Fiat Multiplu, protože je prostě jiná, je zvláštní, je to prostě zajímavý kus auta a rozhodně mě v něm nikdo nepřehlídne, říkám, hele, proti gustu žádnej dešputát, kamaráde, tak jsme mu sehnali auto, dovezli jsme ho Explovi, tehda se na tom v interiéru udělali nějaký úpravy, ke kterým se dostaneme, až se dostaneme do interiéru. Každopádně v první fázi jsme mu dali to auto nějakým způsobem dohromady, dovezli jsme mu ho, on s tím chvíli pojezdil, no a samozřejmě mu začalo něco odcházet na motoru, dneska už víme, že to byly střiky, museli jsme mu vyměnit kompletně střiky, už v druhém videu standardní věc, že měníme střiky na autě, takže jsme mu vyměnili střiky, vyměnili jsme mu kompletní výfukovou soustavu, protože ta byla úplně KO od pletence až po katalyzátor. Tak nejzásadnější na tom je, že se Explovi podařil takový majstrštyk. Zatím nevíme, čím to je, ale myslíme si upřímně, že to bude asi něco na výfukové soustavě. Posuďte sami. Když už to bylo u nás, tak mě poprosil Explo, jestli bychom mohli s toho udělat crazy věc. A tou crazy věcí jsme vymysleli to, že jsme vlastně na Multiple udělali pár takových zajímavých úprav, který tu jeho Multiplu rozhodně odliší od standardních multiplí, který jsou v Česku. Tou zásadní věcí z exteriéru, kterou jsme udělali, tak jsme mu rozchodili znova ostřikovače, který na tom byly. Zmodifikovali jsme mu trošičku světla, aby mu líp svítili, protože ty světla byly v dost špatném stavu. Jedno bylo plný bláta, nechápu absolutně, jak se to tam dostalo. Vlastně chápu, protože když jsme zjistili, že zezadu není žádný kryt, tak to dávalo docela logiku, takže jsme mu vyrobili kryt, protože nějakým způsobem nešel sehnat. Asi je to evidentně věc, která prostě tady u těch aut upadává. No, dali jsme mu světelnou rampu na auto, pak jsme mu namontovali troubení, chtěl hrozně mít imitaci kamionáckého troubení na autě, tak jsme mu to splnili, má tam kompresor a vzduchem je tam tlačený do dvou tady těch krásných trumpet vzduch, takže mu to troubí jinak. Dálkový jsme mu taky zmodifikovali, když už měl hezký světla, tak ať k tomu nemá žlutý dálkový, tak ty jsme udělali taky. A to je z exteriéru, krom ještě teda kol, který jsme mu sehnali právě v první fázi, to jste asi viděli na Instagramu, že jsme mu sehnali Momo kola hezký z Fiata Stilo, který na to pasujou, tak to dostalo 17 krásný kola a doplnili jsme to podložkama od firmy Kuchy Racing. Chtěli jsme to snižovat, nakonec jsme se ale rozhodli pro takovou variantu, že s tím nebudeme dělat nic, protože Explo jezdí hodně rozmanitým terénem, nejenom po cestách klasických, ale aby v rámci točení a všeho. Takže možná to dojde do té fáze, že Multiplu dokonce budeme o něco zvyšovat, ale to řekněme, že bude projekt číslo 3. Teď z těch exteriérových věcí, ať už to byl výfuk a všechno, to jsme si řekli, se pojďme podívat do interiéru a já vám řeknu, to bylo totiž zásadní, co se všechno na tím udělalo. Kluci z Bratislavy až do Košic si udělali tady z té content cary party auto. A musím říct, že jsem viděl hodně věcí, i stíhačku couvat a hada blade, ale tohle jsem opravdu neviděl. To je normálně vrchol rock'n'rollu. Já, kámo, fleši, brácho, pojď to tady zabrat. Pojď dovnitř a zaber to. Jakoby, počká, jdu z druhé strany. Tady jde samozřejmě vidět, o co všechno šlo. Pil se čaj, voda, kola, perek,
slovenské víno. Kluci mají rádi cigarety, trošku víc, než je zvykem. Tady, když se podíváš, tak je to úplně top. Pak tady byla i Fanta. Samozřejmě nesmí zapomenout na Martin, Matis a Kenny Rach. Wake and Bake. No, je tu i CEDO. Mimochodem nevím, jak si ho pustili, protože v tomhle CD-ROM nefunguje, tak ho asi dostali. No a tady vzadu je plato z kufru, to ani nechápu, proč je tady. Nevadí. Samozřejmě byla čokoláda. Jsou kluci hodní, že nám tady ty obaly nechávají, aby jsme věděli, jak se měli na té cestě. Haribo, výborný, to mám rád, to tady dokonce zůstalo, ještě si můžeš dát fleši třeba, jestli máš chuť, je tady. Je teda mírně naleptaný, to fuj, to jsem se toho nechtěl ani dotknout. Fuj, to třeba už vůbec nechápu, je tady med, normálně med, ve dveřích med. Škrabka, ta je dobrá, že je tady mají, ale podle mě ji nepoužívají vůbec. Já si myslím, že jenom týden to budeme čistit. Až to vyčistíme, tak se možná dostaneme k tomu, aby jsme z toho auta udělali zase auto. Ty bláho, tady opravdu mají aj, tady mají i hydromasku na obličej. Ale vevnitř někdo geniálně, to ani nevím, jak to dokázal, napsal tuškou děkujem. To asi pro nás, aby jsme věděli, že to máme uklidit všechno. Tak, jsme přátelé v interiéru. Jak jste si mohli všimnout, tak Explo chtěl, aby interiér měl celý na růžovo. Takže má interiér růžovej s tím, že barvu řadící páky jste tehdy vybírali na Instastories. Zvolili jste ji vy jako fanoušci, že ji má mít fialovou, takže ji má fialovou. Podepsali se nad tím zajímavě vaše komentáře a samozřejmě i to, že jste si mohli individuálně zvolit tady některé věci. Ale z těch zásadních věcí je, že vlastně všechny interiérové doplňky nám tady dodali kluci z AHIFI. Konzultoval jsem to s něma, aby to mělo nějaký význam v rámci té velikosti, protože Multipla, ať se to nezdá, tak je v interiéru dost prostorná. A to si řekneme pak ještě za jízdy, ale docela dost mě překvapilo to, jakým způsobem to auto je vlastně úplně v pohodě. Na to, jak ho lidi extrémně pomlouvají, to, že ho nakreslil nějaký manták, tu Multiplu, a dostává za to bídu, to je jedna věc, ale to, že to auto opravdu jako na cestě je super, že vlastně stačí, ta 1.6 je úplně bohatá a v pohodě se s ním dá jezdit, tak samozřejmě chtěl Explo, aby jsme nějakým způsobem doladili i ten interiér, aby ho měl moderně, stylově dolazený tomu, co dneska člověk moderní potřebuje. A to začalo tady tímhle s tím rádiem od Makromu. Tohle rádio má veškeré prvky, které potřebujete, to znamená Android, můžete se propojit s Wi-Fi, můžete mít v tom napojený internet, můžete být připojení ke Google, můžete vyhledávat veškeré věci od restaurací na cestě. Zároveň tady můžete mít normální webový prohlížeč, prohlížet věci tak, jak jste zvyklí na počítači. Takže to není jenom klasický rádio dvoudinový, tak jak jste zvyklí, ale vlastně tady tohle je už spíše počítač. Zároveň je tady veškerá Bluetoothová podpora, ať už přes audio, tak vlastně po kontakty to našéruje a všechny tady tyhle věci. Zapojili jsme mu couvací kameru a to vyloženě v HD, to znamená, že má opravdu krásný výhled dozadu a to je to zásadní, protože když couváte, přátelé, tak chcete mít hezký výhled. Jdeme dál. Kompletně jsme mu celý auto odhlučnili. Samozřejmě není jenom to, že zvenku nejde slyšet tolik hluk, což se teda podepisuje extrémně, to zafungovalo, tak zároveň extrémním způsobem se zhmotnila hudba tady vevnitř. Hlavně basové prvky jsou tady silnější a ta hudba je taková čistší. Hodili jsme mu semka hercový výškáče, udělali jsme mu tady prostor na ně vlastně v těch áčkových sloupcích, který Multipla má. Tady nějaký výdechy, v kterých nic nebylo, tak jsme je vybrousili, udělali jsme mu do toho takový speciální modul a usadili jsme mu do toho výškáče. Zároveň dostal vlastně krom výškáčů a výhybek středobasy dopředu a kompletní sadu reprobeden dozadu.
takže to audio teďka hraje fakt peckovně a já vám to teďka budu se snažit trošičku přemístit do vizuální podoby. I need to know everything, who in the what in the where, I need everything. To je audio, pak samozřejmě jsme mu tady dodělali panel, má tady jak tlačítko na troubení. Tady jde slyšet i ten kompresor, který mu se píná, tak zároveň vepředu si zapíná parkovací senzory a zároveň posledním tlačítkem si rožíná kompletně celou světelnou rampu, jak se spodníma dálkovejma, tak s tím horním dlouhým panelem LEDkovým. A ta nejzásadnější věc, která se tu odehrála, kterou hrozně chtěl, takže jsme mu dozadu namontovali televizi, která je propojená zároveň tady s tím makromem, takže když si dopředu dá jakýkoliv video, tak mu to běží souběžně, samozřejmě vepředu jenom pro spolujezdce, což je super, že tady jsou dva oproti jiným autům, tak jak v transportéru třeba například, takže dva lidi se můžou koukat i vepředu a zároveň stejně to běží i na zadním monitoru a tak stejně, a to je nejzásadnější, jsme mu dozadu zapojili Xbox a na ten se teďka jdeme podívat. The best drivers, the most powerful cars, the highest stakes. Přátelé, viděli jste asi teda všechno. Jak od Audia, tak po odhlučnění, který jsme montovali, tak po Xbox, tak po světelnou rampu, po spravení motoru, stříku, výfuku a všech těchto zajímavostí. Auto je připravený, aby si ho Explo odvezl. A protože mu ještě na Broukovi někdo prokopl obě dvě přední světla, tak ty už má hotový taky, takže až přijede, tak mu budeme zároveň odvážet i jeho Kláru, aby ji měl na léto ready, abyste ji vy mohli čekovat na jeho cestách, stejně tak jako tady tu Multiplu. Já vám moc děkuju za to, že sledujete naše díly, za to, že sledujete náš kanál, že sledujete Egmont Garage a já se budu těšit na dalším megadíl, který už teď věřte, že bude vážně skvělej. Mějte se fajn a vidíme se příště. Čau.